Hi, I'm Lucie Myslíková. I'm 16 and I'm from Brno. Jsem skautka od svých 9 let. No, ten pocit, že se mi to nelíbí a to, že to chci nějak změnit a že můžu a že to můžu nějak ovlivnit, tak proto jsem tam šla. Pro mě už je to něco, co třeba ani tak úplně vědomně nějak nevnímám, že mám nějaký názory díky tomu, že jsem skautka a nějaké hodnoty, ale stalo se to vlastně úplně součást mě a součást mého života a vlastně je to navždycky. Určitě bych jim vzkázala, že už jen tím, že jsou skauti, jsou aktivní občané, protože i když si to spousta lidí neuvědomuje, tak skauting je dobrovolnická organizace a tím, že chodíme každý týden na schůzky a děláme program, tak je to aktivní občanství už samo za sebe. Je to vlastně to, co chci a to, o co se snažím, to, aby mladí lidi byli slyšet a aby se nebáli říkat to, co si myslí. A pakliže tahle fotka někoho k tomu inspiruje, tak je to jedině dobře a já si můžu na ní stěžovat.